najednou. Já bych to zkusil. Asi nemá kráta. Já se ještě nechám tu hard mapu. Bude se to zkusit. Tak, Mario Kart. To je pizza pek.
ty desafio za ještě. Cupcake. To já jsem... Který to je? Závody. Pojď mě. Něco. Co si budem ten? Thank you.
Tomorrow is so-